jo. Já bych to zahrál, protože my to sice moc neumíme, protože jsme to dlouho nehráli, ale byla totiž prosba na našich internetových stránkách, abychom tu píseň zahráli. Černoský výbuch, takže
budeme hrát už úplně normální písničky. Tak si můžeme na jedno nebo na dvě skončit. Až na kraj, jak je to složité.
Thank you.